Co si představíme, když si řekneme mužský ideál krásy, Zdeňku? Svaly, velké bicepsy a já osobně určitě vyrýsovaný bříško, pořádný pekáč buchet, minimálně 6, klidně i 8. A je to vůbec přirozený, takhle namakaný svaly? Ty svaly nemají být nafouknutý pořád. Přirozený to asi není, ale myslím si, že velmi často to vlastně vidíme na těch sociálních sítích a potom máme díky tomu pocit, že to mají vlastně všichni a že my jsme ty divní, když to nemáme. Myslím si, že ideál krásy nám nastavuje nějaký standardy a my jako lidi máme tendenci to přehánět. Jsou svaly indikátorem štěstí? A na to si dneska možná odpovíme. Tady je Kačka. Tady je Zdeněk. A vítáme vás u dalšího videa. Svaly samozřejmě získáváme ze cvičení, z posilování a můžeme říct, že obecně je cvičení prospěšné pro naše tělo, což je i podpořené určitě různými studiemi. Asi nejvíc studií, které na světě existují, jsou na to, že sport je zdravý a tělu prospěšný. Jednou ze studií, které si tady teď zmíníme, tak je NIH News in Health, a to konkrétně studie, která se jmenuje Maintain Your Muscles, která právě vyzdvihuje to, že fyzická aktivita by měla být součástí našich životů a díky tomu bychom měli fungovat stále lépe a lépe. V té vědecké studii, co jsi tady zmiňoval, je uvedeno, že silový trénink je důležitější tím víc, čím seš starší. Čím staršími jsme, tím víc je pro nás ten silový trénink potřeba. A to je takový dost neintuitivní, protože když si řekneš, že chceš žít zdravě, tak spíš tě napadne, že půjdeš ven a budeš běhat. Zároveň tady to tvrzení ale nevyvrací to, že běh, rychlá chůze není pro nás taky prospěšný. No určitě. Tato studie vlastně mluví hlavně o tom, že ten silový trénink je sice nezastupitelný, ale je to o kombinaci. Měli bychom teda přestat jezdit na kole, běhat, hrát fotbal, šipky, šachy, já nevím co všechno a jít si všichni nabouchat do fitka, všichni se tam nahrnout a jít si jenom prostě pumpovat ty bicáčky. Ne. Samotný ty aerobní sporty jsou samozřejmě důležitý, jak z hlediska cirkulace krve, tak ale z hlediska vlastně urovnání našich hormonů v mozku. Kortizol je stresový hormon, je to hormon, který se nám právě vyplavuje do mozku při nějaké nepříjemné stresové situaci. A tohleto aerobní cvičení vlastně nějakým způsobem snižuje. A díky tomu je vlastně aerobní cvičení jedním z nezastupitelných druhů sportů, který by vlastně člověk, pokud chce být nějakým způsobem psychicky zdravý a psychicky v kondici, měl nějakým způsobem vykonávat. Sice se tady teď bavíme jenom o pozitivních účincích toho silového cvičení, ale může nás to opravdu, ty svaly, co si vybudujeme, udělat šťastnými? Z mýho subjektivního i Kačky subjektivního pohledu si myslíme, že ne, protože velikost těch svalů nezávisí jenom na tom, jak tvrdě dřete, jaký máte jídelníček, jakou máte genetiku, ale často vlastně potom od nějaký úrovně znamená to, že má někdo hrozně moc svalů i to, že zneužívá určité látky, které by zneužívat neměl. A tím, že doplňuje, nemyslíme protein, ani kreatin, ani BCAčka a ani citrulin. Pokud se bavíme o těchto zakázaných látkách, je třeba si zmínit, proč je to pro lidi tak lákavé. Rychlý růst svalové hmoty, větší výkon při fyzické aktivitě, lepší regenerace, což opět pomáhá k růstu svalové hmoty. Díky této zkratce je mnohem jednodušší naplnit mužský ideál krásy, tedy být co největší, svalnatější a mužnější. Co ale přitom riskujeme? Především svoje zdraví. Hodnoty LDL cholesterolu se zvýší do nebezpečných hodnot, což může vést až ke srdečnímu selhání. Jedná se o hormonální léčbu, tudíž se nepřirozeně zasáhne do těla a ne vždy tyto následky jdou vrátit zpět. Například se mužům přestane přirozeně tvořit testosteron a budou už navždy odkázáni na jeho doplňování. Můžeme na sobě ale pocítit změny psychického rázu, úzkosti, deprese, agresivitu či závislost. Položili jsme tu velkou otázku, proč ti lidé tolik riskují kvůli něčemu tak malému? A konečně se dostáváme k tématu, které tady Kačka chtěla probírat, což je ten ideál krásy. Protože ideál krásy se hodně skloňuje se ženami, ale i muži podléhají svému ideálu krásy. No a možná dokonce mi přijde, nebo z pozorování sociálních sítí mi přijde, že v poslední době jemu podléhají mnohem víc než ty ženy. Protože u těch žen už je to také nějaký jako standard v uvozovkách a oni si prostě udělají ty prsa a jsou vlastně v uvozovkách spokojení, že udělají to jednou, ale ty uživatelé těch látek, kterými jsme popsali, tak to dělají každý den, několikrát denně, nebo minimálně denně, nebo na týdenní bázi, to už je jedno. Několik let, klidně. Zároveň u těch žen už je ta diskuze mnohem víc rozvinutější, že i holky, které si nechají udělat prsa,
tak říkají, já to nedělám kvůli někomu jinému, já se takhle sama sobě líbím. Ale u těch kluků možná to tak je taky, že se sami sobě takhle líbí, ale nikdo to tak neřekne. Řeknou, já chci soutěžit, já chci vyhrávat, chci být větší, proto sypu, ale neslyšela jsem ještě, já to dělám, protože mám rád svoje tělo a líbí se mi, jak to takhle vypadá, self-love, hashtag. S tímhletím tématem, který jsme tady teď zmiňovali, se pojí jeden důležitý termín, a to je anglicky právě takzvaná body dysmorphy, což je nějaký stav, kdy vlastně jedinec se nelíbí sám sobě a díky tomu podniká nějaké opakující se kroky, v tomto případě to může být užívání anabolických steroidů. Myslím si, že tenhle ten problém je jako velice častý v tom, proč vlastně ty chlapy ty steroidy začnou užívat. No určitě je tam víc faktorů jako vždycky, ale obecně bych mohla i říct, že většina lidí, ať už na sociálních sítích nebo okolo vás, není spokojený s tím, jak vypadá, proto se snažíme dělat všechny kroky pro to, aby jsme vypadali před ostatními i před sebou lépe. Proto jsou filtry, proto jsou plastické operace, ale pořád si myslím, že u těch holek se o tom mluví víc. Ale když kluk začne cvičit a dře úplně nesmyslně, tak nikdo moc zatím nevidí ten problém, že možná je v hloubi duše opravdu moc nespokojený sám se sebou. Je to přece zdravý cvičit, vypadá líp, tak co, není to přece vůbec nic jako strašného, ale když potom do toho začne ještě brát zakázané látky, tak to už přece není v pořádku, pokud to bere jenom kvůli tomu. Samozřejmě se tu nebavíme o nějakých profesionálních sportovcích, ale podívejte se ve fitku, kolik z těch lidí chodí soutěžit. Celkově se i často skloňuje to, nebo už jsem to několikrát u českých jako lidí, kteří točí ohledně posilování kulturistiky a celkově fitness slyšel, že jako většina lidí, kteří jsou okolo vás ve fitku, tak sypou. A i většina lidí, do kterých byste to neřekli, tak sypou. Ale je opravdu řešení toho, když se sám sobě nelíbíte, si zničit zdraví, psychiku, abyste se přiblížili něčemu, co vám nasadila společnost? Já znám takový motto, který se k tomuhle asi docela pojí, a to je to, že děláme věci, které nechceme proto, abychom uspokojili lidi, které nemáme rádi. Co tohle všechno znamená, co to má za poselství, tady ty naše řeči? Jako vždycky je to asi nejdůležitější. Mějte sami sebe rádi. A je to strašně jednoduchý říct. A je to hrozně jako sluníčkářský a ezoterický, ale je to vlastně hrozně důležitý. Umět si sám sebe vážit, umět se sám sebe ocenit, protože to, že chodíte do fitka, to, že sportujete a nevypadáte sice jako ty lidi na těch sítích, tak to ale neznamená to, že byste byli něco méně, že dřete málo, nebo že byste se měli dokonce schazovat sami před sebou. Buďte sami se sebou spokojení a porovnávejte se hlavně sami jenom se sebou, neporovnávejte se s ostatníma. Zase, když zmíním to, že u holek se tady to mnohem víc řeší, tak se mi zdá, že je mnohem víc příspěvků od holek, kde ukazují posiluju, cvičím, ale mám celulitídu. Když se nahrbím, mám takovýhle břicho a tady mám strie. Ale nikdy jsem neviděla, že by se tady to týkalo i těch mužů, že se o tom tolik nemluví, že by třeba chlap, co posiluje, dal fotku před a po. Když to nenapumpuju, vypadám 2x menší, než ve skutečnosti jsem. Řídnou mi vlasy, nerostou mi pořádně vousy a je to v pohodě. Cvičím, protože mě to dělá šťastným. To já třeba takhle nevidím. A třeba to ještě není téma u těch mužů, ale myslím, že by mělo. Ti muži si to zaslouží, stejně jako ty holky si uvědomí, že se máme mít rádi takový, jací jsme. Zároveň tady to video není proti tomu, aby nikdo neužíval steroidy. Jde o to užívat to z správných důvodů. Pokud chcete závodit, nebo pokud máte nízkou hladinu testosteronu, nebo máte to z nějakých zdravotních indikací, tak OK, ale určitě ne vlastně užívat látky, které vás můžou zabít jenom proto, abyste si sami sebe vážili a aby si vás vážil okolí, protože okolí si vás určitě bude vážit, i když nebudete mít takovýhle bicáky a takovýhle nohy. Prostě jenom se naučte ocenit sami sebe za to, že makáte, ten progres bude delší, naučte se ocenit sami sebe a respektujte sami sebe, protože to je to nejdůležitější, co my chlapi bychom se měli asi naučit. Tak jo, my ti moc děkujeme za to, že jsi sklídnul tohleto video. Pokud cvičíš, tak my budeme moc rádi, nebo děláš jakýkoliv sport, tak budeme moc rádi, když nám napíšeš jaký, jak často, jak dlouho a podělí se s námi o nějakou svoji sportovní zkušenost. No a pokud třeba užíváš steroidy, tak nás s Kačkou by moc zajímalo vlastně, proč to děláš, jaký ti to přináší benefity, co ti to bere, tvoji osobní zkušenost. Hoď odběr, dej like son a vidíme se zase u dalšího videjka. Zatím čauky. Mňauky.